Ahoj dámy a pánové, mé jméno je Metty a a.k.a. Rožnovák Metty a já vás vítám u mých prvních typů a triků do Call of Duty Modern Warfare 3. A dnešní trik je, tedy, je nejlepší útočná zbraň v Call of Duty Modern Warfare 3. A postupně si budeme probírat všechny, budeme si SMGčka probírat, brokovnice a tak dále. A dnes vám přináším tedy útočnou a tou je typ 95 anglicky, nebo typ 95. A jak vidíte, tady už jsem dal 3 killy. Tato zbraň je hodně účinná. Teď už možná někde na obrazovce vidíte statistiky na této zbraně. A damage má 55 na blízku a 20 na dálku. 55, už to tam slyšíte. A tedy, když tato zbraň střílí po 3 nábojích, takže když spočítáte 3x55, tak vám vyjde 165 a normálně v klasiku má hráč 100 životů. V hardcore je to myslím 70 nebo 60, takže tam se dá i dát na ty 3 rány z větší dálky, to máte přesně. Pak teda weapon class je útočné zbraně, zásobníky jsou 30 nábojů, 45 s extended max neboli prodlouženýma zásobníkama. Potom odemknete to na 32. levelu v multiplayeru, v 50. v survivalu, ale to tady probírat nebudem, to až někdy možná nějaké jiné tutoriály. Stojí $3000 v survival modu. Takže začínáte s 30 nábojí v zásobníku a maximálně můžete mít v zásobníku 180 nábojů. Přebíjací doba 2,76, to je docela dobré. Když tam máte ještě nějaký jeden náboj v zásobníku, tak 2,76, 3,3, pokud máte úplně prázdný zásobník, jestli nevíte, tak prázdný zásobník a jestli máte ještě jeden náboj, tak se to převíjí jinak. A rate of fire, neboli kadence, je 1000 nábojů, no, jak bych to vysvětlil. Prostě ale zbraň, kdybyste furt klikali a měli nekonečno nábojů, tak dokážete vystřelit 1000 ran za minutu. Recoil je vlastně takové to skákání, to je strašně malé. A tady fire mode 3x jako 3 náboje to vystřelí, když není to automatika, prostě po 3 nábojech to střílí. Skončilo to skórem 19-8, nic dobrého, nepřišel jsem hned na začátku hry, takže jsem bohužel nedal zase tak moc velké skóre s tím, ale dostal jsem i ten Osprey, nebo jak se to jmenuje, takovou ten care package, tak vyhází to tak 4 care package a pak vám to střílí nepřátel, pokud se vám to snaží černo, tady jsem kontroloval straně nepřátelská C4. A to je teda můj první, tady už jsem dostal remote centry, to je můj první díl typu a triků do Call of Duty Modern Warfare 3. Doufám, že si moje triky zapamatujete. Pokud chcete být informováni, kdy dám další díl těch triků, dejte mi odběr a na tomhle kanále nebudu mít jenom Modern Warfare 3, ale budu dělat jenom let's play. Mám taky jiný kanál, jmenuje se Rožnovák Metty, protože se jmenuji Rožnovák Metty. Tam dělám jenom Minecraft, takže pokud vás zajímá i Minecraft, nezapomeňte se kouknout na ten druhý kanál. A já tady asi už budu potichu a nechám vás dodívat se na tento gameplay. Takže zatím čau.
Mm.